Ahoj, vítejte u nového videa a dnešní video se bude týkat celý destrukčního deníku. Doufám, že všichni nebo většina z vás to znáte. Jde vlastně o to, že tady máte spoustu úkolů, spoustu stránek, na kterých jsou různé úkoly, které všechny směřují k hlavnímu motu tohohle celého deníku, což znamená tvořit, znamená ničit. A jsou tady úkoly například: tuhle stránku schovejte k sousedům na zahradu, nebo na tuhle stránku obkreslete svoji ruku, nebo tuhle stránku rozstříhejte na různé proužky. A takovéhle různé úkoly, které všechny mají směřovat k tomu, aby jsme ten deník zničili. Jenomže já jsem se rozhodla, že tento deník budu brát spíš z té kreativnější stránky, takže si k tomu vždycky budu dokreslovat různé obrázky. Když tam máme třeba něco napsat, tak to budu prostě psát hezky a budu se o něj trošku jako starat, a ne, že bych si ho úplně zničila. Takže toto video natáčím kvůli tomu, jestli byste chtěli vidět, jak dělám ty úkoly, jestli to mám natáčet, protože bych řekla, že by to mohla být i docela oblíbená série. Mě to teda baví, mě to nedělá žádný problém, mě by se to náhodou i líbilo to natáčet. A jenom tak na rychlovku vám řeknu, co mám zatím udělanýho. Prakticky jsem vůbec nic nestihla, jenom jeden úkol. Takže první, co tady mám, jsem si vyzdobila první stranu, kterou jsem si vyzdobila tady těma motivama, abyste se v tom trošku orientovali. Bylo tady napsané to destrukční deník, tvořit znamená ničit, který Smithová, a toto tady bylo. Tady ty duhy a ty čárky tam nebyly, to jsem si tam dodělala já, aby bylo jasno. A další úkol, toto teda nebyl úkol, to bylo jenom jako z mé vlastní vůle, abych to měla hezký, že jo? No a úkol, který jsem si teda udělala, já ho teďka teda nemůžu nějak otevřít, je: zavřete deník a obkreslete nebo načmárejte něco na hranu deníka. To jsem udělala tady tu duhu a vede takhle prostě duha v šipkách. Nic zajímavého, nic neobvyklého, je to takový normální. A tohle je teda z dnešního videa všechno. Jestli byste chtěli, abych natáčela destrukční deník, strašně ráda bych ho natáčela. Takže mi nezapomeňte napsat dolů do komentářů. A mějte se krásně, čau!